Takže čau, jsem Eddie a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Dnes to bude takový kratší video a chtěl bych vám jenom popřát šťastný nový rok a hlavně ať jste zdraví, ať máte hodně úspěchů jak ve fotbalu, tak ve škole, tak s přáteli, ať jste hlavně zdraví, jak říkám, no a doufám, že vás budou moje videa bavit jako doteď. Pomalu si zvykejte na tento pohled, jelikož tento pohled budu točit webkameru, že budu hrát FIFU, takže tak to bude podobně vypadat webkamera s Wi-Fi, takže se na to pomalu zvykejte. Taky mi napište, co se vám na mém kanálu líbí a nelíbí, to budu rád, když mi napíšete do komentářů. A taky, co byste chtěli vy oproti loňsku zlepšit ve svém životě, jestli máte nějaký předsevzetí nebo tak něco. Každopádně hlavně si život užívejte, to je to hlavní, tak já doufám, že si to budete užívat a že budete dále koukat na moje videa. Když to spočítám, tak od konce dubna do konce prosince je to 7 měsíců a z těch 7 měsíců jsme stihli dát přes 1300 odběratel, což je průměrně nějakých 162 odběratel na měsíc, což je super. Já doufám, že budete v tom odbírání pokračovat i tenhle rok, jelikož třeba se dočkáme i nějaký další hranice, bylo by to super a já bych si toho moc vážil, ale vážím se i těch 1300. Taky budu rád, že budete pod každým videem podporovat. Pokud máte něco, co byste mi chtěli napsat, tak mi to určitě napište dolů do komentářů. Dneska to bude takový rychlý video a já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.